Monster Game. Oh no! Jaká kobra. Tohle ti mohla províc. Májo. Démon! Viděl jsem démona! Co? Co to povídáš? Démon tam! Ha? Další postižený pacient do psychárny. Pojď! Tady máte chlupatý anální kolíko antistres. Jak jste mohla, já nechci. Skončíš. Já už to nezhledám. Několik dní bez máji. Čekám. Tyhle věci už se mi dělají celou dobu. Musím to hlásit na policii. Dobrý den. Co? Nebudete nosit do psychárny. Tvoje další pacient se opět debil. To je tak divný. A nikdo nemá emoce. A hlavně nikdo mě tady nekontroluje, takže můžu utéct. FBI, opra! Musím přijít sedle les. A všichni z našeho malinkého města vejce Sladka ví, že to je prokletý. Já to dám. Skoro na konci to dám. Otáhne do jiného doupěte. Mája! Májo, wake up! Sofťo, utíkej! Tady je démon, sex démon. Sofie, probuď se, kurva! Sofčo, dávej si pozor, velký. Tady je sex démon, který tě týrá tím, že tě buď omrdá, anebo ti usekne nějakou část těla. A já vím, kdo to je. Je to Grancoš. Jak jsi to zjistila? Podle velikosti péra. Už mnoho dní jsme tady. A chystáme velký útěk. Ano, už ani já nemám ruku. A už jsme na to konečně po těch dních přišli. Je to pro nás velmi emocně těžké. Jo, a doufám, že nás podporujete a dejte open dvěr. A like. V této knižce démonů z naší velké knihovny jsme vyčetli, že existuje velký démon, sex démon, jmenuje se Hyňala. A někdo jako Grancoš je mého otrok. A jak se zbavit toho démona, je, že musíme udělat granko. Ale nikdy jsme nemohli najít, kdo to je. Ale i to prý muž, tím pádem je Grancoš gay. Ale i když jsme to někdy našli, my víme, od koho jedinýho se nechá on omrdat kluka. David. A víte, kdo, nebo co spíš, teda co, nebo spíš, kdo je jeho nejčlavost? Mája. Takže jsem mu napsala, jestli nechce na konci. Tohle dej Grancošovi. Davidovi. Hyňalovi. Všem. Dobře. Asi mi neplatilo. O ne! Já se vypařu! Jak jsi zjistila, že jsem ten pravý bůh sex démonů? Ne! Vyhráli jste! Konec. A hráli jste mi dvě jsem si ruku. Sofie plus v Minsku. Ona teďka Janická. Nebo má.